Co teď? Vůbec netuším. Hugo? Co? Ty seš nadhazovač. Co? Jak ti říkám, jde o vzdálenost k domácí metě. Napal to do něho. Já neříkala jsi, že jsem detektiv? V noci hraješ baseballovou ligu. Jak dlouho? Pár let, teda od loňska. Myslím, že ti to docela jde. Už jsi vyhrál 25 zápasů. Pravák nebo levák? Pravák. Myslíš, že si vymýšlím? Kolik bylo zápasů? 20. 25 neřekl. Řekla 25, řekla 25 zápasů. Co to je, hadanka? Říkám ti, že jsi šampion. Jo. Jdeme, pojď. Dobře, jdeme. Jednou to zjistím. Rychle. Dobře, hned jednou. Teď. Právě teď. Vem to a udělej to. Dobře. Dobře. Teď. Teď. Co to děláš? Musím být nadhazovač. Jasné. No tak, teď, teď, teď. Uvolňuju se. Vidíš? Vedle, jsem fakt hroznej. Na poprvé si vždycky házel moc vysoko. Nemůžu. No tak, zkus to ještě jednou. Ještě jednou. Dobře, pro mě. Pro tebe, ještě jednou. A ještě nic jednou, víc, jasně. Jasně. Jsi jednička. No, dobře, dobře. Teď. Viděla jsi to? Dokázal jsi to. Odpustil jsi mi, že jo, Pougu? Na to se fakt těžko odpovídá. Bet. Bet. Vůbec nic o tobě nevím. Víš toho dost. Pojďme. První rána. Byla to ta první rána.